Dámy a pánové, já vás vítám u mýho novýho let's play a nebojte se, pokud se ptáte automaticky proč není Call of Duty Black Ops, je to z jediného důvodu. Já jsem tu hru prakticky skoro dotočil a když jsem uložoval, nebo spíš když jsem věděl, že hra je uložena, tak jsem hru vypnul a jak jsem prostě já blázen, zapomněl jsem tu hru neuložil, takže musím jít od té části, kde je kapitán Mosley, to znamená, že to... Jo, jako to ještě normálně. Já jsem ještě v té části, kde musím zabít Kravčenka. Takže kapitán Mosley pas. Takže musím nejdřív se stát do té fáze, což bude zítra, doufáme. A já asi začnu teda tamhle ten let's play. Proto si vybral jsme Assassin's Creed Brotherhood. Protože Brotherhood je jeden z nejlepších asasinů, já mám nejradši asi dvojku, protože dvojka odstartovala tady tu příběhovou linku Ezia a celkově mi ten příběh tam bavil strašně moc a odstartovalo tu novou éru Assassina, protože jednička byla dobrá. Byl to první Assassin a tehdy asi lidi z toho byli úplně pas. Už nějak vyšla dvojka, tak lidi už nějak jednička nebavila, co jsem slyšel. Ale já jsem to zjistil úplně jednoduše, když jsem natáčel jedničku. Kdysi, před asi 2,5 rokama. Tak mi to bavilo do 6. partu, pak to bylo tak kurevsky stereotypní, že jsem se na to vysral. A teďka tu máme teda Brotherhood, který je famózní tím, že tam není jako ve dvojce jste museli čekat na protiútok soupeře, pak kliknout a týpek dal protiútok tady, dáte jeden protiútok a rázem můžete dát i 6-7 protiútoků za sebou, také kombička můžete dávat. A já se to dneska k tomu odhodlám, zatím mám v angličtině, jo, omlouvám se, vidíte, že jsem tady zkoušel. Ty vole. Já jsem to hrál? Stope. I don't think anyone ever expects to wake up one morning and find themselves caught in the middle of a war between two secret organizations. Jde to... Aha, to jsem přeskočil ukázku. Dobré. Ale prostě vypráví o tom, co se stalo vlastně na konci dvojky a to o to vlastně bylo ve dvojce. S tím, že já si chci dát options. Ano, volume. Volume si dám na 5. Tak, taky na 5, prosím, děkuju. 5. Mimochodem, děkuju některým, kteří mi píšou komentář, i hejtrovi jednomu, který mi píše koment. Jsem za to úplně nadšený, protože týpek se asi moc nudí, ale mě to baví, já si to užívám. Já si rád přečtu jakože chytrý koment. Já to nehrotím, pokud ten koment má váhu, ale člověk se tam dojebaval sám. Nemělo cenu, že to bude nějak vyjadřovat. Mario Auditore, let me hear. Ano, Mario Auditore ho posílá, nebo... Koukáme jak šulini. Teď se mu to nandal. Jak říkám, Brotherhood je super v těch kombičkách. Revelations, co jsem chtěl stáhnout, tak ten má nějaký problémy, to jako si člověk asi stáhnout to nezahraje, takže přemýšlím, až budu mít výplatu, pokud budu mít, teda, musím mít výplatu, ty, když jdu do roboty. Tak bys si možná i oželel a koupil si Revelations, protože Revelations stojí tuším 100 pare, což není moc. Hodně málo, ta hra je strašně dobrá, jsem to kdysi hrál, na, jako můžu zkusit ještě najít někde na stáhnutí, ale... Kde? Prý to chce nějaký patch a ten patch nikde nemůžu stáhnout. Můžu zkusit ho najít ten patch, jo. Ale říkám, teď to nějak nevidím. Revelations. Takže po Brotherhoodu bych chtěl dát Revelations. Můžeme dát k něj trojku, na čtverku už moc náladu nemám. Unity taky nějak moc nemám náladu, protože to je nedodělaná hra. Rogue mě nějak taky neoživil. Syndicate můžeme dát potom, třeba. Po nějaké, protože jsem se mají natáčel, když jsem dva díly a pak jsem se na to vysral, protože jsem prostě lenoch. Omrzujou mě hry a nevím proč. Co jako teď dělat? A? Co jako teď dělat? Grafika je uchvatná, na tu tehdejší dobu to byla jedna z nejlepších her grafických, si myslím. To si myslím, že málo které hry byly tak dobře zpracované.
No, Borgia, který je teda ve dvojce byl hlavní záporák Rodrigo Borgia. Tak se nepletu. A i v Brotherhoodu by to měl být on. Doufám teda. Tak ten nám zdrhl podle všeho. A ty budeme bojovat jak... Pánkové. To je hlasta, víš. Ale jako pokusil se, brácho, to se cení. A něco říká, že bude kurevský problém. A to je jako velký. Čekám nějaký koncil, ne? Pojebaný. Já se jenom modlím, aby mi to natáčelo i zvuk, protože to se mi stalo mimochodem v těch videích, které jsem natáčel. Tak či tak bych je nemohl vydat. Já jsem ho průvodně plánuje vydat a prostě, že v offscreenu dojedu tam, to jsem skončil. Ale ty videa byly bez zvuku. Nebyl tam zvuk ani ze hry, ani můj, takže bylo to prostě, jak kdybyste mě pustili někomu hru a vypili jste si kurňa bedny. Fakt jako nic tam nebylo slyšet, je to fakt úplně nic. A teď musím jako Eaglem Visionem, jasně, Eaglem Visionem, to je taková výslovnost. Tak. Dorodom, nahoru. Pojď mi. Tak. Tam neskočíš, jo? Dobrá, takhle skočíš. Jsem tam. Pohodě. Tak aby se zasekl ještě na začátku hry. Then be sure to stay alive that I might hear of them. I expect opposition. And I expect the Borgia to mourn the loss of many lives tonight. No, okay. Ten náš street. Mario Auditore. A se že to nemám v češtině, protože v češtině bychom rozuměli každému slovu. A já si češtinu dneska najdu, nebojte se. Čeština 100% někde bude. Protože na to češtinu i na dvojku. A to jsem našel na úložto, takže myslím, že Brotherhood tam bude taky. You condemn what you do not understand. We must go, Ezio, now. Bože, jdeme, uhni, vypadni. Ale Mario, vole, dělej. Trvá ti to jak psový sraní. Tak. Co? My armor blunted his attack. Ready to fight? Oh! What are you doing? Check. Oh! Ow! Not bad for an old man. Agreed. You still have some skill. Buona questa. Excellent. Ah, I am. Adesso comba. Comba. Tak. Nazdar. Tak. No. Co ty tam švidlaš? Neskušaj také triky na mě. Třeba nějaké skoky dáme, nebo jenom budeme běhat jak šulíni? Pojď. Mario. Jo, dáme free run nějaký. Dement. Ne, Mario mám rád, Mario byl super typek ve dvojce. A dvojku se mi uchodem taky natáčelo, ale pár dílů do té doby, dokud se mi to nepodělalo. Což se mi většinou let's play série stane. Jo, všichni si myslí, že já jsem kurva línej to jen nedotočovat, ale... Můžu říct, že skoro polovina her, co jsem nedotočil, tak byla důvodem tím, že tam byla buď chyba nějaká, takže modlete se, tu není chyba, protože
To je riska, to je prostě riskantní na stahování, protože ne vždycky ta hra musí fungovat. 100%. Ole, ole, chlapa, chlapáci chcou zaváčit. Tyjo, to bylo moc easy. Co to válíte? Blbci. Alani, chill. To jsem nechtěl, ale budíš. Opatrně. Dobrý, dobrý. Ezio, ty kokot. Dobré. Tak, tak. Tak, možná vypnu ten multisampling, ten mi docela bere. Já jsem všiml, že v každé hře a jedno jste stará nová, když dám multisample, tak mi to kurva dělá problém, takže... Multisample dám jenom na 4x. 4x? Srte mě. Máme jistotu, že to pojede krásně. Ono to jako jo, jo, je to lepší. Tak, a dáme synchronizačku, to co je nejlepší na Assassinovi, to mám nejradši. A on mi musí stát v tom místě, kde kurva chci vystoupit. This decision is yours alone to make. Only do so quickly. Give it to me. You can do with it as you will later. Bene. Jump! Ubisoft presents. Pro Ubisoft uvádí. Assassin's Creed Brotherhood. Měl jsem plno nápadů natáčet novější hry, třeba Prey se mi líbil, ale nevím proč, bojím se, že by mi to nebavilo. Mám plánu si některé ty novější hry zahrát. A jestli mi to bude bavit, já samozřejmě to nebude potom tím pádem blind let's play, že prostě budu vědět, co mám udělat a tak, ale možná by to bude aspoň bavit. Protože poslední dobou mi fakt ty nové hry nebaví a... Jsem přitom mi strašně nedodělané za prvé, za druhé prostě tam někdy toho až moc, je to přehnané. Toto je prostě legenda, tohle prostě uměli vychytat ve všem, ve všech případech. Mělo to i dlouhou herní dobu, dneska ty hry připadnou, že mají strašně moc giga na to, jak jsou krátký. Takže to možná tou grafikou, vším tím. Perhaps our work is finished. Would that be so bad? Ale. Co je? We upgraded the arsenal while you were away. Oh, and it is now customary for you to fire cannonballs at visitors. My apologies. We only installed them a few days ago. My men are still being trained in their use. OK. Tak můžeme trošku na to šlápnout, ne? Mario, tady budeme, vole, jezdit jak dementi. To je fakt rychlá jízda toto. Já si nepamatuji, jakým tlačítkem to bylo, aby si rychleji. Na tom koni. Jo, jako rád by mi, ale jako bylo by super, kdybyste mi to řekli. Ezio! Ezio! Ty vole, normálně vlhké holky z ní. This place just keeps getting better. Thanks to you. Díky tobě. Brother! Claudia. It is good to be home. How is mother? She's fine. I heard you were returning, but I'm glad to see it with my own eyes. The Contessa of Forli is here to welcome you. I had no idea you were so famous. Katarina. Ha, Katarina. Katarina Sforza. Is the Spaniard truly dead? Gather the others. Ona vládkyně Forli. I'll explain everything there. Kokos. Steal yourself, Ezio. They will have many. Vládkyně, no, jako je tam vši královna, ale hlavně to její muž jako vedl, ale dokud
Dokud neumřel, tak on to vedl, ale umřel, takže to patří, to fordly. Memory aktivátor. To má nějaké, jako nějaké úkoly, jo. To už tak rychle, jo. Mám prachy, že? Tak si budem rozhazovat, ne? Já se můžu nic koupit? Co? A to ty tady mluvíš? Ježíš. Dobré. Need some help. Salve. So many flowers. Your husband must be very lucky. I am the lucky one. I have you here to aid me. Let me see what I can do. Okay. Back there, I may have given you the wrong impression. Tak on odnes bednu. The flowers are for a party. To je velmi akční mise. Ne, tak je to začátek, na začátku budeme dělat takovýhle stupidita i úkoly. Nebo už takové těžké mise. What makes you think I have class? I could tell you the moment I saw you. Kdo má květiny, more? I'm certain it's you, Alditorium self. Já mám květiny. Co? A? What do you know of it? Já jsem vedle ní. Claudia thinks the world of him. Ne. But he rarely visits her. From what I gather, he's distant. She is right. Malinký fail. Co je, more? Co je? Oh no. You? Nemluv a běž. The party was intended to be a surprise. Promise you will not tell Claudia. What will you do to keep me quiet? Jo, to mělo být pro něho. Jako pro něho, vole, oslavu. I'll be waiting. Takže nosíme si květiny, tady vlastně patří, jako ne že nám, ale na naší prostě party. Která jde hlavně jako... Hlavně na nás. Prostě ta party byla vysloveně pro nás. A my tady nosíme květiny vlastně na svoji party. Dává to smysl. Dává to úplně smysl. A jsem úplně milé překvapen. Jako... Víte, jak to myslím. Now about her, budeme dělat, že jsem ty květiny neviděl. I have something in mind. To je překvapen. There is one condition. Anything. You must wait until tomorrow. If it pleases you, I will not stand in your way. It will be worth the wait, Ezio. Trust me. Já hodně to doufala. Já tam mám ženskou a Borka mi tu svádí. Hruza, hruza. No jdeme udělat tady ještě ty dva úkoly, nevím co pak bude dál. Pak bude oslava. Nebo možná bude už teďka oslava. A mě se lezím, jestli můžu nic tady koupit. Jak to, že nic nemáš? Kurva, ty máš prodávat dneska, já jsem ti nedal volno. Hruza. Co je? Buongiorno. Ezio, Mario is going to murder me. Proč bych tě měl zavraždit? Jo, ty jsi mu ztratil jeho nejoblíbenějšího koně, no tak to bych tě nechal zabít. To bych tě nechal zabít. Proč já musím na něj naskočit? No sláva. Mám ho. To je jednoduchý úkol. Here. Grazie, Ezio. I can no longer keep up with the horses. Promise me, you will enjoy your good health. Do not spend as much time in battle as your Uncle Mario. My battles have already been won. That is good news. Arrivederci, Ezio. On, moje bitvy už jsou vyhrané. Já už nepotřebuji tady nikomu ruka... Co to bylo? Počkat. Jo takhle, Hidden Blady, ty budu používat asi nejvíc. Co nejvíc dobré. A v kombička se s ním dávají úplně luxusní. Tak. No a... Kdy pak máme ten úkol? Tady ho máme. So. These are the new cannons? Yes, Signor Ezio. May I try one?
Yes, but... Go on, tell him. We cannot seem to make them work properly, and the fool who mounted them is nowhere to be found. Then it is up to me to find him. We do not want to waste your time. It is not any trouble. I have all the time in the world now. Find the engineer. Find the engineer. A my se bude nadranej, či mu bude ožralý, tam bude bez tak buď nadranej, anebo bude kuňa chrapat. Jako, že ho ta práce zajímá, čum. Jo? No neříkám to. Hajzl. Tam si že spí. Boleží. We need to fix the cannons on the battlements. Leave me be. I do not begin repairs before noon. Do you know what time it is? I make cannons, not clocks. If you are busy, someone else will fix them. Uno momento. No one else will touch my cannons. Máš štěstí, asi by ti dal Etsy jako přespit. Soldiers have no respect for artillery. They expect a gun to work like magic. You need to feel her. Neumíš běhat, ty vole. We are only equipped with simple cannons now, but I got hold of a design from France, yeah? A hand cannon. Something called a wrought iron murderer. Imagine firing a cannon from your hands. That is the future. No, pěkně. Turum, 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 turum. Dobré. Moc se neškábit za hlavou, jo? My chceme vidět, co umíš s tím kanonem. What have you done? We used them. They were not ready for firing. You could have gotten us all killed. Let me see. His breath is more fatal than our cannons. Jo, dech. Je horší jak naše kanon. When you two fools are shooting them. There, try it. Oh. Aim at something to test the alignment. Oh. No, dobré. Pojď. Tak. Haha. Co? The aiming mechanism is fine. The problem must be behind the cannon. Dobré. A poslední. Poslední by měl být. Ale pomalu trvá to, než se to otočí. Je to strašně zpomalené. Dobré. Hotovo, nemám mi tam další kulu. No, sláva. I must go. Thanks for your help. If you hear the cannons tomorrow, do not worry. We will be practicing at dawn. Too bad it will not do you any good. Very funny. Now fix the second cannon. Jebu to. A dobrý, Ece je jak ocele. Tak. Dobrý. A běžíme rovnou za Mariem, nebo jen kam to máme jít. No na naší party spíš, nebo na naší party uhni. Když naštví mě. Tam musím jít. Kurva. Dobré. Interact. Ale Katarina. Buongiorno, Ezio. Katarina, to what do I owe the pleasure of your presence here? I desire an allegiance. The papal armies have resumed their march on Forli. Your mercenaries would be a great asset to my cause. It is likely that I can give you what you seek. But we will talk later. Mother.
Machiavelli. It is done. Though not, I think, as any of us expected. I entered the Vaticano and faced Rodrigo. No! Used the power of the papal staff against me, but I defeated him. Combining the staff and the apple, I gained access to the vault. There, a moving painting of the goddess Minerva spoke. She told of a terrible tragedy to befall mankind in the future, but gave hope of lost temples that will provide aid to humanity. And then she called out to a phantom, Desmond, as if he were there, standing beside me. After her warning, she vanished. Amazing. I cannot imagine such wonders. The vault did not house the terrible weapon we feared. This is good news. What of this goddess, this Minerva? Did she appear human? Yes, but her words proved otherwise. All of her kind died many years ago. I wish I could show you the magic she performed. Who is Desmond, and where are these temples Minerva spoke of? I do not know. Perhaps we must search for them. Nejlepší na tom je, Desmond je ten, co teďka sleduje tyhle ty vzpomínky a ten má zachránit svět, já jsem jako to nejlepší. No. A on o něm neví, vůbec neví, kdo to je za člověka. Nikdy v životě ho neviděl, protože ani vidět nemohl, v té době ještě prostě nežil. To prostě o, můžeme říct, prakticky 500 let popředu, Desmond. Tady s tímhle sledováním. We're sure to suffer for it. I am not here to debate the past. Together, we should discuss the future. No. I am leaving immediately for Roma. Ezio, I do not know why you spared him, but I trust your judgment. Machiavelli will come around. Okay. Tak jsem popovídat asi ještě s někým. S kým? S Machiavellim? Ne. Nebo jo, možná. A nebo s Katarínou. Katarínou Machiavelli. Vidíte se, ani do jednoho se netrefím. Aha, trefím, protože tohle asi bude Katarína. Nebo ne? Jo, je tam Katarína. Welcome home. A mělo se scénky tu máme, krásné. Ready to go again? You don't need to ask. One should always have the freedom to choose. Shh. What's that? Probably just training exercises. No, don't ever train. Tak to je v piči. Merda. I have to find Mario and rally the troops. My men are in the courtyard. I aim to lead them around back and flank our attackers. Stay out of sight.
kokos. To je vážné. Ale Borgia, jo. Tam jako ještě žije. We need to hold them off until the townspeople have escaped. I will take care of it. Use the cannons above the rampart. I intend to lead a frontal assault. Do you have it? I am keeping it safe. The Borgia must not be allowed to breach the walls until everyone is safely away. Insieme per la vittoria. Insieme. Uncle, be careful. I will. Pojď. A kurva. Dobrý. A kuň asi jde. Pánové, já to tu ukončím, pokud se vám tohle video líbilo, já jsem zapomněl, že jsem to uložil, takže zatím teda čus.